Vrchol sezóny je tady. Pečík ale chybuje a... na druhou stranu už byl Obameyang a... je to gól, který by měl... Roman teď v souboji s Pažákem. Rychlá rozhodná Kavitovic, která končí gólem, protože Jakub Válek převedl ten Šebesta. To je pouze do bránícího Kavulka, ten ale chybuje, Matejčík má prostor a dává gól. Tak Marek Matejčík trestá, řekl bych mi... třetiny. Zjíždějí útok, Forman uvolnil Kavulka, Kavulok tentokrát v dobré pozici a dívat na počtvrté. Adam Delon se dobře uvolnil, Adam Delon a je to 3-2. Tak Vítkovice se po druhé proto utrání dostali do vedení. Teď Patrik Šebek. Má přes otevřený prostor a Janu Malečovi se daří vyrovnat. Sidunov a Sidunov časté vstříte pěkně se čtyří převrací misku. A právě Královská Vinohrady, tak na pozor, je vyrovnáno. A pozor, Bohemian se dostávají do vedení, protože Karel Pet. Matejčík teď uklouzl. Teď Zubek, dobrá pozice a vyrovnává na 5-5. Tak golová přítelka pokračuje. Buršík a Filip Forman otáčí opět skóre.